Jméno? Stále máte možnost se prezentovat do zítřejších soutěží. A v 11 podpisat. A je tady na věži je možné se prezentovat do zítřejších soutěží. Říkají tohle? Říkají tohle? A v desítce Isar. A v 11 taky Isar. Takhle, jak to je nahlášené. Jo, tam si máte nějaký předběžný, kdy skončí ty pomsly, kdyby měla začít ta postupka? Dneska. Ne, zítra. Jo, tak to asi ještě